Po zápase s Jagiellonií Bialystok tady máme Martina Pospíšila. Nakonec to byla remíza 1-1. Marťo, jak se ti hrálo proti bývalému klubu, kde jsi strávil 6 let, jestli dobře počítám? Tak musím říct, že jsem se na ten zápas strašně moc těšil. Vlastně už když jsem se dozvěděl doma o volnu, že budeme hrát proti Jaze, tak jsem se nemohl dočkat, až tady budeme. Když to byl jenom přípravný zápas, tak to pro mě bylo hodně speciální vlastně se potkat zase s lidmi, se kterými jsem strávil tolik let a prohodit s nimi pár slov, takže určitě to byl pro mě speciální zápas a možná jsme mohli vyhrát, si myslím, že ne. Šanci jsme měli trošičku víc, ale berme i tu remizu a jsem rád, že jsem si proti ním mohl zahrát. Ten samotný zápas, nepřekvapilo tě, že jsme měli vlastně víc šancí určitě, možná i herně jako trošičku navrch, jak je poslední polský mistr? Tak neřekl bych ani, že tak herně, spíš na ty šance jsme jasně vyhráli, ale vlastně jak sleduju celý rok, takže vím, jak oni hrají na to držení míče, to proti každému mají větší, ale vím, že se proti ním dá vytvořit šance a my jsme to dnes ukázali, vytvořili jsme si jich spoustu, takže si myslím, že na šance jsme vyhráli a mohli jsme dát o ten minimálně gól víc, ale myslím si, že Jaga ukázala, jak je to kvalitní tým, že těžko se jí odebírá balón, ale klobouk dolů před náma, že vlastně jsme moc do těch úplně vyložených šancí nepouštěli. Jak celkově hodnotíš tady to soustředění? Ty jsi v jeho průběhu měl zdravotní problém, takový nezvyklý, měl jsi problém s okem, tak zaprvé už je všechno v pořádku a jak hodnotíš soustředění? Naštěstí už je všechno v pořádku. Musím říct, že jsem se trošku leknul, protože jsem dostal balónem do oka a na to oko jsem vůbec neviděl, takže jsem dostal trošku strach, ale potom každou hodinu se to lepšilo a lepšilo a vlastně musel jsem mít 2 dny klid a potom už se to dávalo dokupy a teď musím říct, že už to je 100%, takže musím říct, že mi trošku zatrnulo, když jsem přestal vidět, ale naštěstí už je všechno v pohodě a jinak tady to soustředění, tak všichni to vidíme, je to tady neskutečný, prostě jak hřiště, tak jídlo, zázemí, je to tady pecka, já už to tady vlastně znám, protože jsem tady jezdil s Jagou, takže jsem věděl, kam jedu a moc jsem se těšil a vlastně splnilo to všechno, co jsme od toho očekávali a nemůžeme si na nic stěžovat.